Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. A uh, El Muerto. V pořádku. Koram mladší má za sebou zatím jen malý snímek Desierto. <coughs> Desierto vážně, že jo? Jaký to má hodnocení? Vždycky migranti, který se snaží dostat přes hranici. 94 minut. OK. V El Muertovi si hlavní roli zahraje zpěvák a herec Bad Bunny. What? je ten co hrál v Bullet Trainu. Ale to je ten týpek, co je to na té obrázku, ne? Doufám, předpokládám. Vlastním jménem Benito Antonio Martinez Ocasio. Pane bože, to je a údajně s celým nápadem na adaptaci tohoto komiksového hrdiny přišel a film v podstatě vlastnoručně dotlačil před kamery, zajímavý. Ten si pak svoji velkou roli odbyl v bullet trainu po boku Breda Pitta, kde prokázali z vlohy. Jestli se mu podaří utáhnout vlastní komiksový film, teď otázka. V scénách dostal na starost Geren Danet al který napsal jenom ten film, který natočil předtím. To, to vypadá jako hodně nejistý film který nedávno jeden komiksový film s latinským americkým superhrdinou napsal. Snímek Blue Beetle. To zatím nevyšlo rozhodně. Pak ku podivu u DC přežil čistku a místo premiéry na HBO Max půjde rovnou do kin. El Muerto má stanovené datum premiéry na 12. ledna 2024. Do té doby se ale jistě může plno věcí změnit. Zajímavé. El Muerto je ten wrestler? Je to tak? Jakoby, jo jo. Wow, jak zajímavá postava. No. OK. Hm. Upřímně, Spider-Man má určitě mnoho jiných záporáků, který by mohly být trochu zajímavější na sfilmování. Ale proč ne? Samozřejmě. <laughs> vtíme. Co nedělá zvláštní věci s tím uni univerzem. Četl jsi nějaký komiks. Myslím, že jsem nějaký jako proletěl, protože mě to moc nezajímalo. <laughs> jsem ho tak jako prolistoval. když jsem čet toho Prostě, když jsem dělal to video o tom spider obecně, tak jsem myslím, viděl nějaký komiks s ním ale prostě mě to nějak jako, nevím, byla to nějaká vedlejší na kterou jsem tam prostě nezařazoval vůbec, jenom ne, tak jsem se na to jako díval. Není tam něco důležitého? Ne? Dobře. L next Sinister Six member? Jako asi by... On není ani... On je to wrestler prostě, ne? Jakože... To je... On ani nemá nějaký super... Je to prostě wrestler. Nebo ta. Uh, on má snad tý... ani, ani záporák. Tak to logicky asi ne, když má mít svůj vlastní film. Tak ona ta maska mu dává nějaký, jako. že je silnější a tohle, proto může bojovat se Spidermanem, že jo. Ale jako. tak Spiderman, co se nedokáže ani přilepit na tu zeď. Hádám, že je silnější než Spiderman, asi. A asi jako je to wrestler, což se nejspíš bere jako normální bojový styl v komiksech, minimálně. Takže teoreticky je to jako kdyby to byl úplně super silný karatista nebo něco, nevím, ale my. Jo, ty, jo, jo přes hranic, dobře. No. Jako celkově je to projekt, který prostě vypadá dost zvláštně. Když se na to jako podíváte, je to mm, velice neověřený režisér. Natáčí film, ve kterém je v hlavní roli herec, který nikdy v hlavní roli nikdy nehrál a píše to neověřený prostě scénarista, který psal prostě víceméně jako jeden scénář nebo dva teoreticky takže to je takový hmm. Hmm. odvážné od Sony hodit prostě tolik peněz na hromadu lidí, který nikdy nedokázali že reálně uh, umějí prostě natočit kvalitní film ale to neznamená, že to bude jako špatný nutně Zároveň jako je to tak malej, celkově jako ten film nemusí stát moc peněz, vzhledem k tomu, že je to wrestler, tak to může být v podstatě úplně normální, jako tam není potřeba vlastně mít žádný efekty víceméně. takže by to mohlo být docela levný a jako pokud to bude součást toho jejich univerza, ty si ne, nevím, možná, že to ve finále pozitivně překvapí. Řekl že, že je to docela slušná šance minimálně na to, že to bude levný film a pokud teda ty lidi reálně jsou všichni tak nějak jako talentovaný a mají dobrý nápad, tak z toho může být něco docela dobrýho, protože Sony na to nejspíš nehodí moc peněz a tím pádem tomu nejspíš nechají taky takovou větší tvůrčí svobodu s takým jako, oh, oh, schválně, uvidíme, co se stane, když prostě hodíme nějakých 100 milionů tady na, na ty týpky, ať si dělají, co chtějí víceméně, tak uvidíme. Přijde mi to jako film o Baneovi z Batmana. Ty jo, ale Bane je slavný a hodně známý. Tohle je jak film o Solomonu Grando, Grandimu. Jakože ten. Tenhle typek, že jo. Prostě. Aspoň mám. Pod, I Solomona Grandyho zná pořád víc lidí než, ty jo, Tady Elmuerteho podle mě. To je takový Frankenstein zombíkoidní týpek, který říká víceméně jenom svoje jméno, takovou jako básničku prostě se změnil prostě zase omylem a teď končí je v kanálech a prostě je to takový jako prostě takový betmenácký záporák, který většinou nehraje žádnou velkou roli v těch příbězích. Je to DC Hulk. Až na to, že se nějak nemění a je celou dobu takovejhle a... Ale jako je taky hloupý hádám. Což Hulk zase teď už není, ale prostě... Jo no, víceméně dá se... T... Lidi to říkají často, že je to DC Hulk, ale jako není tak silný a prostě celkově je docela výrazně jiný, ale hej. Nové prci, prci, pracičky jsou na cestě. Herečka, režisérka Sayata Day byla najata, aby napsala scénář k rebootu kultovní americké komedie Prci, prci, prcičky. Film se objednalo studio Universal, které sérii produkuje od roku 1999, kdy s prvním filmem přišli režiséři Paul a Chris Vajcové. Cože? Paul a Chris Vajcová, ne? Nebo? Ne. To je mužský jméno. V pořádku. Nevím, nezajímá mě, nezajímá mě moc prcičky. A... Uh... Duh, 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 původní obsazení v čele s Chasem Bingsem a Allison Hennigan se naposledy objevilo ve filmu Školní sraz z roku 2012. V následujících letech vzniklo několik dalších filmů pod značkou American Pie Presents. Vážně? To je reboot nebo sequel? Počkej. Původní obsazení, tedy Teda, vzniklo několik dalších filmů. Nový příběh je originálním nápadem Day, která by ráda do série vnesla svěží vítr. V tuto chvíli se tedy neví, jestli se bude vracet kdokoliv z předchozích herců, nebo scenáriska přijde s novými postavami i zasazením. Takže nevíme nic. To já jsem asi neviděl žádný film American Pie Presents. Kaž to O, oh, Hltičí pravidla. Uh, film series. Každá. Bandcamp. Naked Mile, Beta House, Book of Love, Girls Rules. Evidentně čtyři filmy. Myslím, že ten Bandcamp byl docela OK. Oh, Večka, to je Band. Prcičky na táboře, no. Tak ne. Nebo nevím. Naked Mile. Nahá míle, na to si jaký pamatuju, tyhle. Hm. Všechno má 44%. Beta house to jsem určitě neviděl. Taky 40? Mhm. 48, dobře. To má asi nejvíc? Jo, no. The Book of Love a Girls' Rules, to jsme už viděli. Jako. Fascinující, kolik filmů kolem toho vzniklo, i když měli úplně nejvíc špatný hodnocení, to. Spolek beta, to nevím, jestli jsem viděl, ale mám pocit, že ten. Jako já nevím, prostě a na táboře, mám pocit, že jsem to někdy viděl, že to bylo jako normální, prostě. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus. Slyšíte ty zvuky? Slyšíte, co?